že jsou spolu dlouho, pro jim to většinou nevytrší. To se nám ale nestane. Tu no quieres que yo fuese la padre del bebé. Ty jsi nás dělá jako prdel, nebo co? Co jsi to říkal? Ale to musí být hrozně bolestivý, co? No, ale ty jsi to nikdy neskoušel. Hmm.